Zabrali bradavicu. Myslím, že ty žádnou bradavicu nemám. No teraz si myslíš špatně, že tam máš bradavicu. U kávy vždycky máš bradavice. Já kávu nepiju. No ty to teda piješ tu kávu, piješ ji docela fot. Jako fot. Jsi u nás na severu, jsem nikdy káva nebyla. No ale já taky kávu poslám od mamky. Tak ty asi piješ kávu, proto máš ty chlupy. Nech to.